Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte na pozápasové tiskové konferenci s trenérem Davidem Hloubkem. Můžete rovnou pokládat dotazy k dnešnímu zápasu. Projevala se dneska nějaká ta rozdělá motivace? Všimli jste si toho třeba na tom hřišti, jestli to nějak vidět? No, tak motivace, tak je to poslední zápas, o kterém v podstatě o nic nejde. Z hlediska tabulky, z hlediska ničeho, nicméně myslím si, že domácí byli asi více motivováni. Především ten první poločas, nám se ten vstup do toho utkání nepovedl a zaslouženě jsme prohrávali. V druhém poločase jsme si myslím i sahali k tomu, aby jsme ten zápas vyrovnali, ale bohužel ta naše produktivita směrem dopředu je velice špatná. A provedl se velký rozdíl v tom, že Zlín má útočníky a my bohužel útočníky v tu chvíli nemáme. Já bych možná ještě na to navázal, vás porazil vlastně Bogel, ale on skoro na jaře vůbec nehrál, tak chystali jste se vůbec nějak na něj, nedalo se možná ani čekat, že bude hrát třeba? My jsme se chystali na celý Zlín, úplně takhle jmenovitě ne, ale tak občas se to štěstí unaví a sedne i na hráče, který třeba moc nehraje. A to na to já už čekám, nebo na to my čekáme asi 8 zápasů. U nás se to nepodařilo ve Zlíně, no. Nebo Zlínu, jo. Za Český rozhlas asi jste si to učení představoval jinak s tím týmem? No, tak samozřejmě, tak chceš vyhrát, jo. Tak jako, když prohraješ, tak to loučení už nebude jako hezký, ale já myslím, že se za cestu do Liberce ještě stačíme rozloučit s klukama. Já vystupuji v Humpolci a začíná mi dovolená. Ty vaše pocity jako po skončení toho angažmána? Ty pocity, tak asi všichni jsme si to představovali delší. Bohužel jsme nesplnili cíle, které jsme si řekli a které byly dané. A z toho důvodu to dopadlo, jak to dopadlo. No. Takže jsme smutný, ale na druhou stranu život je dál a já myslím, že v tomhle fotbale a hlavně v té branži a obecně pro mě tady v těch Čechách je to takový hodně komplikovaný, složitý a s tím se člověk musí naučit žít, no. Víš, ne, pojď. Máte pocit, že jste mohli něco udělat jinak, jako by to bylo lepší? Samozřejmě tady ty otázky se naskýtají a já o nich přemýšlím s klukama, s realizákem. Já si myslím, že jsme z toho týmu vytlačili úplně, co šlo nejvíc, bohužel jsme měli někdy smůlu, někdy nějaký sportovní štěstí, který jsme třeba neměli a ten kádr i po těch změnách si myslím, že prostě, že to místo, kde je v tuhle chvíli to šestý, je prostě adekvátní k tomu, jak ten tým vypadá a jakou má kvalitu. Takže já jsem za to šestý místo, samozřejmě jsme smutní, že nemáme poháry a myslím si, že to šestý místo je pro Liberec. Není dobrý, ale prostě si myslím, že navíc jsme neměli. To říkám za sebe. Co? Nějaké další dotazy? Někomu zvoní telefon, nějaká Jana. Tak už víte, kam půjdete. Teďka autobus, z Humpolce, ne, ale večer půjdu se podívat na ligu mistrů, na ní se těším. A pak, kam ty kroky, já bych strašně moc chtěl spolupracovat s těma klukama, s kterýma teďka spolupracuju, takže k tomu i ty kroky, který, nebo ty trenérský štace je tak jako vybíráme, nebo se snažíme. A kam půjdu fakt, nevím, kdyby to bylo jako 100%, tak vám to rád řeknu, ale je to všechno takový jako zatím ještě v mlze takový lehký a to uvidím, kde skončíme, třeba nebudem nikde.